vám mnohokrát děkuji za to, že jste si udělal čas, abychom se mohli potkat. Já děkuji za pozvání. Říkal jsem si, jak budete vypadat ustaraně, když vás uvidím, protože já z vás mám pocit, že hrajete neustále simultánku minimálně se spoustou sportovců, že máte pořád v hlavě, tam ten bude mít zápas, tam ten bude teďka někde nastupovat, abych se mu ozval, abych ho pohlídal, abych mu dal referenci, jak to na mě působilo. Je to takhle, hrajete tuhle simultánku? Tak otázka, co je to hrajete? Já ji nehraju, já to mám rád a prostě spontánně tak reaguju, takže jak jste před chvíli viděl, tak jsem musel napsat ještě nějakou motivující SMSku jedný holčině před zápasem. Takže prostě je to můj život, je to tak nějak součást. Když vím, že ve 3 v noci mi bude někdo volat z Ameriky, tak si dám budíka a čekám na telefon. Ale mě to baví, takže ani ta slovo hra mi připadá jako, že něco hraji. To je trošku něco jiného. Já to nehraji, mě to baví. Vy to jste? Asi tak žiju tím. No. Mě to, fakticky mě to baví a žiju tím zápasem, mám ty emoce. Teď budu trošku nervózní, až začne a tak dále. Takže jako, jo, je to hezký. Za jak dlouho začne teď? Za hodinu má začít, ale prší tam v Anglii, takže možná taky začne za 2 hodiny, za 3 hodiny, možná to bude odložený na zítra a to je na to hezký. Člověk už se jak naučil nějak pracovat, že to není úplně na čas, v půl, konec, v celou začátek, takže je to takový dynamický. No. Kolik máte takových sportovců? 12. Já mám hranici 12, protože pak už vnímám, že už se jim nemůžu věnovat individuálně, že už by to nebylo dostatečně silný, i takhle je to hranice dost vysoká. A když přicházejí další, tak většinou už je odkazuji s omluvou na kolegy, ale to jedno sezení si s nima dám, popovídám a podle toho, jak cítím, tak to odkazuju buď na kolegu nebo kolegyni, podle věku, podle sportu, to, co cítím, že by mohlo mu pomoct. Někde to je kombinace, že třeba ten dotyčnej pak chodí 3-4 sezení ke kolegovi nebo ke kolegyni, pak zase si dáme jedno společný, a tak, aby trošičku se ta práce zefektivnila. Ale 12, který jsou jednoznačně jakoby ve spojení se mnou. Donald Trump to řekl v nějaké své knize o své velikosti. Nemohu být nikdy přepracovaný, protože to, co dělám, dělám strašně rád a dělám to od rána do večera a kdo potřebuje odpočívat, tak si špatně vybral práci. Jo, tak ne, že bych tady Donalda Trumpa nějak prosazoval. Myslím, že to není úplně jenom z jeho hlavy, že ty, ty myšlenky toho, že ta emoce vlastně, pokud mě něco baví, tak mě to vlastně nevysiluje. Naopak si všimneme, že chodíme do činnosti, která nás baví, vlastně chodíme pro energii. Že jo? Rybář vstává ve 4 hodiny v neděli ráno a těší se na to a přijde vlastně nabitej na ten týden. Takže já si myslím, že něco na tomhle je. Dokonce se pšu i trošičku v dobrým s psychiatrama, o tom, jestli vůbec může mít člověk syndrom vyhoření, když ho něco baví. Jo. Já tomu přesně mířím, to mě velmi zajímá. Tak uvidím. A vy si myslíte, že ne? No je, pozor, ono musíte rozdělovat na té činnosti jednu základní podstatu. Baví mě to kvůli výsledku, nebo baví mě to kvůli ty činnosti autetelický. To znamená, že to provádím, to mě naplňuje. Tak jako si myslím, že z toho moc syndrom vyhoření mít nemůžu. Samozřejmě musím tam dávat pozor na nějakou fyziologickou energii, aby ten člověk jed, pil, spal, ale z hlediska takového syndromu vyhoření, že už toho má jaksi dost, že už to dál, už je toho přeplněný. Myslím si, že u těchto lidí převažuje víc ta emoční vazba k tomu cíli. A potom to je, ale nakonec ono by bylo zajímavý ten syndrom vyhoření, samozřejmě to nechci školit, ale je z roku 72, profesor Feuerbach ve Spojených státech přišel a s tím, že ten syndrom vyhoření specifikoval na 3 základních bodech a my jsme se z nich trošičku povotočili a vyhli. Jo, ty 3 byly zcela jasný. První byl, že špatná zpětná vazba, ať už v pozici financí, anebo v pozici pochvál a kritik. A druhá věc bylo mezilidský vztahy. A třetí věc, největší energie, žrout toho, té akce schopnosti člověka je ztráta smyslu. To už jsme u toho Viktora Frankla, který hovoří o té smyslplnosti činnosti. No a s tímhletím chodili ty ženy z hospicu, který právě povídali, že za to nejsme moc odměňováni, že nás šéf nepochválí. Na to jsem si zvykla, nakonec už mám movitýho manžela a tak dále. Že nemáme dobrý vztahy, protože ten tu firmu nikdo neřídí. Tenkrát to byl hospic, kde byl ten šéf alkoholik, to je reálný příklad.
a neřídil ty holky, ty sestry, tak se dokážu dostat do nějakého skleníku. Ale že ta práce pro mě ztrácí smysl, to je to nejvyčerpávající. A ono, když přemýšlíte o tom, ne, že by práce v hospicu, možná, že práce v hospicu má ten největší smysl doprovodit někoho na onen svět, ale z hlediska toho oni tam vypovídají, že ať dělám, co dělám, ať se povznesu na to, že tu zpětnou vazbu nemám, nemám za to dobrý peníze, že tady máme špatný vztah na pracovišti a koncentruji se na toho pacienta a dělám, co dělám, tak stejně mi do 2-3 týdnů umírá. Tak to je ta ztráta smyslu toho, že ten člověk se cítí pak vyčerpaný. A to vnímám i současně u lékařů, vnímám to u fyzioterapeutů, vnímám to u plno lidí. Ale tam si právě uvědomíte, že oni tu léčbu dělají kvůli tomu cíli. Uhum. A jestliže vám diabetik přichází, což zrovna byly tohleto lékařky, diabetoložky, a přichází vám, nevím, jestli se ví všeobecně, že je v Čechách asi kolem 600, mezi 600 a 700 lékařů, kteří se zabývají diabetologií, a to je převaha žen. Takže já jsem tam dostal takovou milou povinnost, vlastně 7 přednášek po celých Čechách vůči těm diabetoložkám, a oni přicházejí s tím, že mají vlastně na prahu syndromu vyhoření, že vlastně oni pro toho pacienta dělají, co úplně mu na očích vidí, respektive léčba, léky zadarmo samozřejmě a tak dále. A ten pacient po těch 3 měsících přijde na tu kontrolu a zase oni zjistí, že nedrží diety, nedělá, a tohle se táhne třeba 10 let a oni povídají, pane Línek, ale my už jsme jako vyčerpaný. Ano, tady tím smyslem té práce je ten cíl a ten se nedaří. Ale kdyby to byla ta práce sama, ta autoteličnost, jdete si zahrát fotbal a ten fotbal jako ta hra vás baví, naplňuje, samozřejmě, že smyslem té hry je i vyhrát. Ale ten proces vás naplňuje, chytání ryb. Jo? Baví mě chytat ryby, nechytnu žádnou rybu, ale neznamená to, že příště nejdu znova. Já jdu znova chytat ryby a nechytnu ji zase a jdu znova. A určitě mě nebaví koupit v makru a jít domů. Že? Mě baví ten proces. To znamená, pokud mě baví ten proces, tak já říkám, že je autotelický, to znamená, mě uspokuje ten proces a z tohohle si nedovedu představit, že může být člověk vyhořelý. Vy máte takovou triádu, kterou radíte sportovcům, ve které ale ten cíl samozřejmě hraje obrovskou roli. Ano. Určitě cíl jako takový, cíl vůbec, smysluplnost mnoha činností je i cíl. Vrcholej sport je o cílech, je o výsledkách, o centimetrech, ale to uvědomění si toho, že vlastně pokud miluji ten proces za tím cílem, tak ten cíl mám procentuálně daleko blíž na dosah a je vyšší. Respektive chci tím říct, ukazuju to nejlepší z nejlepších. Pojďme už taky to zprofanovaný, ten Jarda Jágr, protože jsem s ním teda nějaký čas pobyl. Tak na něm si uvědomíte, že extrémně miluje hru jménem lední hokej a chce od ní extrémně hodně. Gólů, bodů, i těch peněz v určitý době. A v konečném efektu takovým tom nejvyšším já vnímám, milujme život a chtějí od něj co nejvíc. Ale plno lidí se dostává do nerovnováhy těchto dvou hodnot, emoční a racionální, a oni chtějí co nejvíc, ale neřeší tu emoci k tomu životu. A to je i v práci. Všimněte si, plno lidí chce co nejvíc těch cílů a peněz a postupů a výsledků. To je, já tomu říkám, že to jsou takový ty bonbonky pro naše ego. Důležitý. Jsou fajn, důležitý. Jasně. Oni vedou k potěšení. Jo? Psychologicky si všimněte, že to je k potěšení. Koupíte si nový auto, člověk vlastně se cítí hezky, příjemně, vydělal si na ně poctivě, zdůrazňuju. Tak proč by nebyl potěšený? Problém potěšujících prvků v našich životech je ten, že oni vyprchávají. Proto si uvědomíte, že to nový auto první 2-3 měsíce, ano, ale za rok už mi to potěšení nedá. Já to řeknu velice naivně. Kurtizány byly pro potěšení mužů, ale stavět na tom opravdovou lásku a celoživotní nějakou hodnotu mezi mužem a ženou přece nejde. To znamená, potěšení je krátkodobé. A bohužel plno lidí se díky honbou za těma potěšujícíma prvkama dostali do takové situace, což někdo bere jako syndrom vyhoření, kdy si všimněte, že nejhorší a nejnepříjemnější a nejhorší vztah k okolí máme v okamžiku, kdy jedno potěšení vyprchalo a druhý ještě nenastalo.
A tady vlastně jsme nejzlejší, nejzávistivější a tak dále. On to ten soused má, oni v té jiné firmě to mají. A najednou si uvědomíte, že lidé, kteří jedou z potěšení do potěšení, tak se dostají do takového bludného kruhu, který vlastně je charakteristický dvěma věcma. Jednou, že ty potěšující prvky ztrácejí sílu. To jsem se snažil desátý ukázat. Kousek čokolády výborně. Už mě tak nechutná jako a ty druhá, ano, a druhá, že oni slábnou nejenom časově, ale i intenzitou. Všimněte si, když pojedete poprvé, tady jsme v krásných prostorách do Karibiku, tak z toho máme, jak se říká, měsíc průjem a těším a tak dále. Ale když pojedete po desátý, tak už plno lidí, kteří žijou z potěšení do potěšení, jsou s prominutím naštvaný, že to je daleko, že to není na mácháči. Že? To jo, jenže my si tady, promiňte, já jsem vám zkoušel do řeči. Ne, vůbec. Můžu? No. My si tady povídáme, já s vám ve všem souhlasím, ale představuji si, jak se na nás někdo dívá a řekne, do Karibiku, v životě na to nenašetří. To... A teď řekne, ale ten soused, gauner, určitě si na to nakradl a on tam jezdí furt. Jak to je s aspirací, s tou, s čím se srovnávám, jak s tímhle se naučit pracovat? No, já si myslím, že tam je ten problém na té druhé straně, milovat život, jo, respektive tu činnost jako takovou, protože ta vede k radosti. A to je důležité si uvědomit, že naše subjektivní světy a jejich stav je sice nejze dvou prvků potěšujících. To jsou ty krátkodobí, které jsou nutné. Já je vůbec nebagatelizuju. Mít hezký auto, hezký oblečení, hezký byt. Asi bych nejsem ten typ, který by říkal, hele, na tohle kašli. Ne. Ale pak je tu ten druhý aspekt, který je, a to je radost. Radost je něco dlouhodobýho, něco, co nevyprchává. Všimněte si, že já se vrátím k tomu Jardu. Jarda Jágr má radost z hokeje a honí se za potěšením. Za gólama, za budama, za něco. Takže furt je to dobrý a zkouším víc. Ano, ano, přesně tak. Nemá ty propady v tom hokeji. On ten hokej miluje, i když prohraje. On ho miluje, i když mu nedonese ty peníze. Teď už je teď nosí do toho Kladna ty peníze. To znamená, Miloš Forman, všichni lidé, kteří něco dokázali, tak měli ten ekvalizér toho subjektivního světa v této tý rovnováze. Extrémně milovali to, co dělali, ale chtěli o to extrémně hodně. Víte, co je úžasné? Mi teďka dochází, že vlastně v době, kdy Jarda Jágr začal klesat ve slávě a už to jako nebyla ta super hvězda, ano, ve smyslu se hvězdný výdělky a taun celého týmu, tak si myslím, že začal takový malý osten toho výsměchu, ano, ale najednou on to úplně otupil tím, že prostě, že ho to furt strašně bavilo. Ano, ano. Že si lidi řekli, jako, ho nechte, ať hraje, je to v pohodě. Jednoznačně tam na té radosti je založený plno věcí. Který, a vy jste jednu odhalil. Druhá věc, která tam je, všimněte si, že úspěch v životě, v jakýkoliv profesi, a nebo i v tom sportu, vlastně není o úspěchu, ale je o tom, jak se člověk zachová k neúspěchu. To znamená, ty lidé, kteří mají radost ty činnosti, se k tomu neúspěchu zachovají jak? No zvýší ještě víc aktivitu, protože to potěšení chtějí z toho. Člověk, který nemá tu radost věci a ty neúspěchy přijdou, on nemá jedno potěšení, druhý, třetí, tak se na to vykašlou. Jdou jinam. Máte fluktuaci partnerskou, máte fluktuaci pracovní, máte fluktuaci přátelství. Dva kluci, jestli spolu kamarádi z důvodu potěšení spolu podnikají, tak mají spolu masáž ega. Najednou to podnikání nefunguje, oni už nemají potřebu se scházet, protože tam nemají tu druhou hodnotu. Je to nadnesená láska. Buďme upřímní, Bhagavad Gita o tom mluví, že nejsilnější energie ve vesmíru je láska. Já vím, že se to sem nehodí, ale ve své podstatě, když to trošičku parafrázujete a já repasujeme to do tohohle konzumního světa. Proto já hovořím o emoční vazbě. Slovo láska je zprofanované. Hovořím o emoční vazbě k ty činnosti. Ale v tom kontextu k tomu životu mi to připadá krásný. Miluj život, chtěj od něj co nejvíc. A tato doba nás žene do čeho? Chtěj co nejvíc. A ty lidé, co chtějí co nejvíc a z dlouhodobého hlediska se dostanou a ono se jim to daří, stejně mají ten syndrom vyhoření, protože samozřejmě je nenaplňuje autotelicky ta cesta. Je naplňuje ten cíl. A ten cíl je někdy splněn, někdy nesplněn, někdy je vyšší, někdy je nižší. A ono po 10-15 letech toho máte opravdu plný zuby. Celkem pochopitelně. Pochopitelně. Jim Lovell, kapitán mise Apollo 13, mi řekl při natáčení rozhovoru, mi říkal, recept na úspěch znovu. Jak se zachovám k neúspěchu? Ano. A říkal, že pro něj nejtěžší věc byla, když se vrátil právě z toho
nejúspěšnějšího neúspěchu v dějinách lidstva, tedy když se mise Apollo 13 vrátila zachráněná, ale nepřistála na měsíci, tak říkal, nejtěžší ze všeho, když jsem se vrátil, pro mě bylo srovnat se s tím, že jsem se po měsíci neprošel. Říkám, ale neradoval jste se, že jste přežil? A to byla součást té práce. To jsem věděl, že můžu nebo nemusím, ale já jsem se strašně těžce vyrovnával se svým selháním. Že mě jiní museli zachraňovat a já jsem nepřistál a mi tam poslali, abych tam přistál. Jo, zajímavý, krásný, vyrovnat se s neúspěchem, že jo. Karol Dvecková, americká psycholožka, o tom píše, že nejcennější vlastnost úspěšných lidí je houževnatost a rovnice houževnatosti vnímá jako vášeň krát vytrvalost. Takže v té vytrvalosti máme zakódovanou a tu vášeň máme zakódovanou. Nedaří se nic, jdeme dál. Mně se strašně líbí, že jste použil slovo vášeň. Mně hrozně často chybí. Úplně teda u dospělých mě chybí hrozně často. To je, někomu se něco povede a projev správného chlapa je jako, jo, je to dobrý. Stavím, kurik, radost, všechno prostě. A přijde mi, že fakt jako vášeň, a tím nemyslím právě sexuální vášeň jenom, no, jasně, ale vůbec ne. Vášnivost v tom, co konám, jak žiju, čím jsem, že to je, když mám to jídlo osolený, tak tím, že až ho jím, tak si požívám radost. Tak, budíte nějak v lidech vášeň? Vy přece máte jako frekventanty svých kurzů a seminářů, máte mnohdy manažery a tam to určitě je, ta kamenná tvář toho jako silného chlapa. Tak máte vy něco, jak to v nich probudíte? Ježiš, určitě je to teď téma současné doby, protože on ten biznis byl založený na tom, že emoce jsou něco, za co bych se měl stydět. To přece do biznisu nepatří. Že? I ten protestantský tvrdý svět. Jednoznačně. První, kdo vlastně ekonom, který Adam Smith, přišel s publikacema, kde pozor vášeň ještě měl tam morálku, měl tam etiku. A pak na 200 let ty ekonomové, jak si tyto věci z toho vyňali, nevěnovali se jim, protože ta racionalita přece je důležitá. Jedna a jedna jsou dvě, co chceš řešit. Že? Ale v roce 2002 dostal Nobelovu cenu za ekonomii psycholog Daniel Kahneman, který přichází první s tím, že vlastně tou myšlenkou a buší na vrata ekonomie a říká, proberte se, lidé nereagují logicky, racionálně. Lidé pracují s emocionálně. Upřímně, kdyby jsme reagovali logicky, nemáme o ty lidi. Přece v čem je dobrá o ty? Ale emoce, potěšení z jídla. Coca-Cola, jak může být Coca-Cola nejprodávanější nápoj z daleka světa? Co to svinstvo, vozovka, odpuste mi, kdo to pijete. To znamená, IKEA, když si to doma musíte sestavit, ještě navíc jako dokonce se u toho pohádají často ty partneři. Takže je to někdy směšný, když rozkódujete, co má vlastně úspěch, tak si najednou zjistíte, hele, ale to je trošku nelogický. Takže se začalo hovořit o takzvané behaviorální ekonomie, behaviorismus, psychologický směr, kde se bazará chováním člověka. Filip Matějka, máme velkého experta, světového rozměru na to. A emoce a vášeň právě určují to chování toho člověka. No a teď se dostáváme do toho, jak s tím pracovat. No a jak to probudit? Co jim řeknete? Já si představuji, jak teď nás sleduje někdo z těch kamenných a teď uteče minuta a on se změní. První věc je ta, že si musí uvědomit, jak emoce v nás vzniká. Emoce nevzniká na pokyn. Emoce nevzniká na motivaci. Tady máte 500 korun, mějte se rádi. To je nesmysl. To všechno vede, bohužel ta motivace nás vede od emocí. A my si musíme trošičku uvědomit, že ty emoce jako takový vznikají na bázi úplně jiných věcí. A to jsou podmínky. Podmínky. Všimněte si, jak dojde k hezkému vztahu mezi dvěma lidma. No tak je to nějaký podmínky. Úsměv, podání ruky, oční kontakt, hezký rozhovor. A najednou tam vzniká emoce sympatie, až v konečném efektu ta zprofanovaná láska mezi mužem a ženou něco tam, to jen oční kontakt vyvolá. A to je věc, kdy my si musíme začít všímat těch podmínek. A bohužel kontra proti tomu je digitalizace. Digitalizace je věc, která emočně oplošťuje. A tohle je nutné si uvědomit. Ta digitalizace je nutná, já proti ní nebojuju. Určitě nejsem typ člověka, přestože jsem Husserlovec, který řekl německý filozof, který řekl krásnou větu. Technologie zkracují vzdálenosti a šetří čas. Ale uvědomte si, že oddalují lidi.
A to je věc, to řekl v 50. letech, ten kdyby to řekl dneska, no tak digitální demence, kterou Manfred Spitzer, že ho prosazuje, že to je velmi nebezpečný a dává do kontextu s výchovou dětí, to je věc opravdu, která těm emocím nenahrává. A zrovna dneska jsem řešil v jedné firmě mailovou korespondenci ve firmách, jak je emočně totálně oploštělá a jak vede ke konfliktu mezi lidma, k narušení mezilidských vztahů. Ale všimněte si, jak mi to tam všechno už, kluci se rozcházejí s holkama, scházejí. To znamená, nám to ubírá vlastně na této zodpovědnosti, emoční zodpovědnosti vůči přátelům. A teď pojďme k tomu, jak s tím pracovat. Já jsem přesvědčený, že my musíme začít hlídat a cíleně pracovat s těma podmínkama, aby těm emocím jsme dali možnost vůbec, aby vznikly. A to je věc, kterou jsme tolik hlídat nemuseli. A to je něco, co jako jsme nemuseli hlídat otužilost malých dětí, protože děti vstávaly do 15 stupňů, vyhaslí kamna, chodili 2-3 kilometry do školy, víme. A v současnosti přetopený byty, přetopený školy, Mercedesem až do první lavice. A pozor, nám se zvyšuje spotřeba antibiotik. A jak teď na to? Tak ty děti mám ještě víc opečovávat, anebo je musím provádět výstupama z komfortní zóny, změnit podmínky. A najednou se mi třeba změní i ta podmínka, respektive ten výstup, že ty děti začnou být otužilí. A ty podmínky v tomto naivním příkladě, no tak asi musím vést dítě k tomu, aby posledních 10 vteřin vyplo červený kohoutek, otužovalo se. A to samé je s těma emocema. Já jsem přesvědčený, že to emoční oploštění souvisí hrozně se společností, s podmínkama. Jestliže se někde mluví vulgárně, jestliže se lidé napadají, jestliže nemáme hodnotový žebříček toho a pravidla, diskuze a podívejme se na politiku, podívejme se do biznisu, podívejme se do sportu, jak ta vulgarita, například vulgarita, jak se mění, že nejsme ochotni akceptovat a respektovat, že ta role toho dotyčného je taková a je mi jedno, kým je zvolený nebo zvolený za jakou stranu kope. Mně jde o člověka. Proto já provokuju a říkám vlastně, vychovejme nejdřív dobrého člověka a pak až biznismena, pak až politika, pak až učitele, pak až vrcholového sportovce. Ne, my od dětství vychováváme vrcholového sportovce, od dětství manažera a tím ta emoční oploštilost je ještě větší. Krásnou věc, já si zase počím kousek z jiného rozhovoru s Johnem Mattonem, osobním koučem Steva Jobse, který učí světovou generalitu globálních korporací. A on říkal, že jedna z klíčových věcí, které dělá, že učí světové lídry opravdu světového biznesu znovu propojit své biznesové já a své osobní já. Výborně. Dělejte ve svém biznesu to, kým jste, když jste se svými dětmi. A on říká, oni na mě všichni koukají úplně překvapeně. A on právě vyprávěl, že on má to, že pak tráví x sezení, kde vlastně potřebuje toho manažera přesvědčit, že to je pravda, že to má spojit. Tam je problém ten jeden, souhlasím s tím jeden, že někteří už ty hodnoty neuznávají ani když jsou s těmi svými dětmi. To znamená, to je ta nadstavba a to je ten hodnotový žebříček, který se nám trošičku rozpad. Všimněte si toho, Platón už hovořil o tom, že vlastně člověk je jako vozataj, který má dva koně. Ten vozataj, to je rozum, a má dva koně. Jednoho pudy a druhého emoce. A člověk, který umí pracovat s těma koňma, tak jeho život je ve jménu evoluce a štěstí. Proto si všimněte, že s náma často cloumají emoce, které opravdu rozhodují o tom chování toho člověka. Například, jestli dá půl litr vína, rozum je zatemnělej, emoce vyskočí, ta holčina druhý den toho může litovat. Pudy zase u chlapa, že jo, protože a tak dále. To znamená, tohle nám dělá problém. Ten Platón nám něco zkázal do současnosti a tímhle provokuje. A říkám si, my vůbec se neučíme pracovat s tím subjektivním světem. To je do škol, umět pracovat se svýma emocema, s komfortníma zónama. Tato doba nám to bohužel jakoby už nenabízí. On, ten červený koberec je tak jako natažený, že ty výstupy z komfortní zóny a práce s těma emocema a s tím vnitřním subjektivním světem už tolik neděláme. My si radši vezmeme ty antidepresiva v 15 letech a já tímhle provokuju, berte to jako hraniční, ale já jsem toho zastánce. A to, co bylo v Delfách v Řecku, poznej sám sebe. My máme meetingy furt s někým, ale co si dát meeting sám se sebou? Já vedu ty manažery, když se vracím k tématu, k tomu jako vnitřnímu dialogu. A ještě u toho Platona, to bych řekl, že je velmi citlivý téma. Ono je totiž důležitý, jak ten vozataj je nastavený. A ten vozataj
Vy totiž můžete umět ovládat pudy a emoce, ale co když ten vozataj je hodnotově nastavený pokřiveně? Co když ten člověk... No, pojďme se na to podívat trošku hlouběji, protože to souvisí s etikou společnosti. Jo? Kdo dává ty obecné normy? A najednou si uvědomíte, že v určitý době a během staletí to bylo náboženský, desatero třeba křesťanský tady v Evropě. No jo, jenže v současnosti se někde přečet, že pouhých 5% lidí se v České republice se... A jaký hodnoty, jaký mantinely, jaký vytýčení toho pískoviště, hele, tohle už ne. Jaký je vystřídali? A vy najednou zjistíte, že nejsou. To je takový, já nekradu ne kvůli té oběti, ale protože já nejsem zloděj. Já to nechci dělat. A to je ta hodnota, kterou vy v sobě máte, ale kdo vám ji naimplantoval, kde jste ji a učí to někde. A teď najednou zjistíte, že tyhle ty hodnoty se trošku rozpadly a nahradily je hodnoty bohužel toho egocentrizmu, nahradily je hodnoty zisku, peněz, kvantifikovatelných parametrů a dostáváme se do velmi zajímavých paradigmat, které vlastně ani nemůžou fungovat, protože se zamyslete nad tím, a to říkáme v těch korporátech, všechny firmy chtějí růst na planetě, která neroste. Už jenom to přece. A co kdyby ten růst nebyl jenom vnější, ale měl být i vnitřní? Všimněte si, že my žijeme v nejlepší době lidstva. Lepší doba prostě nebyla. Asi ani už nebude. A možná ani nebude. A přesto ty subjektivní světy těch lidí jaksi nerostou adekvátně. Naopak nám přibývá spotřeba antidepresiv. Jo. Největší počet sebevražd byl v roce 2012 a lehce se to zlepšilo. Asi 4,1, co mám poslední číslo. Denně. Klesá věk. To znamená, my chceme ještě lepší explicitní prvky našeho života, že tohle nahradí. Ne. Úplně stejně, jako v březnu se ptali malých dětí, pětiletých dětí, co dostali k Ježíšku. A oni odpověděli 2-3 dárky. Já se toho bojím, že už to neví. 10-15 jich dostali, ale věděli 2-3. Otázka zní, mám těm dětem dávat ještě víc dárku, aby si jich víc pamatovali, to zná 6, místo 25, anebo se mám zamyslet na nějakou hlubší hodnotou toho pokora, vztah, respekt. Jo, teď někde teče teplá voda, studená, nám je to jedno, někde se svítí, nám je to jedno, to není moje. A tohle nás může dostat do velmi nepříjemné věci. Já dokonce kritizuji průmysl 4.0, z hlediska psychologického. Z hlediska ekonomického je úžasný. Explicitní prvky nám zase vylepší, jenže jaký k tomu budeme mít vztah. A ten vztah přece se k věci buduje výstupem z komfortní zóny. Babička, zůstaly dvě brambory na talíři, se sakramensky přemýšlela, jak ty brambory repasuje k večeři nebo zvířátkům tam někde, aby nezbylo nic na zmar. Ona se na ně nadřela fyzicky. V současnosti zbyde někde něco, ti nám to, teď se podívejte na ty zbytky, na plasty, na všechno možné. To znamená, nemáme k tomu. A já jsem zastánce, že ho k tomu nebudeme mít, pokud přestaneme vystupovat úplně z té komfortní zóny. A jsme u nějaké zodpovědnosti vůči těmhle věcem, což je další parametr, etika, zodpovědnost, energie. To je pro mě takový hat-trick současné doby, který by se měl, jo, aby lidé tedy nebyli, jak vy říkáte, syndromy vyhoření, uvědomění, zodpovědnost. Všichni chtějí svobodu, všichni oni po ní křičíme, ale bohužel je, kdo s ní neumí pracovat, ona ho ta svoboda ničí. Já vím, že je to třaskavý téma, já to nebudu říkat na politiku, ale budu to říkat na jídle. Všimněte si, když má člověk svobodu v jídle, to znamená, tato doba nám to fakt umožňuje, že teoreticky si můžete koupit, zastavit u benzínky, koupíte před ve dvě noc, v domu, v noci pizza go home, já nevím, lednička plná. Takže z tohle hlediska ta svoboda v jídle, ale pokud ten člověk nemá zodpovědnost vůči svýmu fyzickému tělu, vůči rodině, vůči VZP, no tak nám přibývá otylí. Je mi to líto. Vy jste poměrně přísný kritik. Velmi přísný kritik, no. Ale vidím světlo v tunelu. Ale jsem kritik toho, mě vadí lidé, kteří křičí jenom po té jedné straně. Víte, já v těch firmách vnímám, že ty lidé přijdou a něco chtějí. Nemám problém jim to dát, ale chci něco do té rovnováhy. Všimněte si, že půjdete s malou holčičkou pětiletou kolem hračkárny, koupíte jí tu panenku, ona ve své podstatě si jenom zakňourala, tato doba nám umožňuje vytáhnout tu 500 a koupit jí plastovou panenku.
Holčička si to nese jako svátost domů, možná i slzy ve očích a tatínku, to je král. Ale bohužel do týdne neví, kde tu panenku má a jde znova kolem hračkárny a chce možná traktor nebo něco. No tohle přece jako... A pozor, nejsem ten typ, že jí tu panenku nechci dopřát, ale chci tam něco. A jsme potažmo u těch dovolených, jo? Když už po desátý někam jedu, vyprchává to. A vyprchává i pokora, vyprchává. A aby nevyprchala, já tam potřebuju tu druhou stranu. A to je ta emoce. To je ta emoce k té činnosti. Jinak jako to potěšující prvky tam jenom zůstanou a to je nekonečná honba a my se dostáváme díky tomu do stresových pozic. Já si myslím, že tahle doba není tak stresová. Já vím, že mluvím proti mnoho lidem. Stresovou si ji děláme my, protože stresová je z toho důvodu, že vlastně my se stresujeme o svý ega. My se nemusíme stresovat o život. A to je pravý stres. My se nemusíme stresovat až tolik o život našich dětí a tak jako za první republiky, kdy každý pátý dítě zemřelo u porodu a já nevím, co všechno tam bylo. Ale my jsme tenhle ten strach o život vyměnili za strach o naše ega. A tím pádem vlastně my si ten stres vlastně vytváříme. Já říkám manažerům, prosím vás, stres je takový, jaký vy si připustíte. A jestliže teda nejsme schopní pracovat v této době toho stresu a budeme o ní mluvit podle vás, já bych nemohl dělat vrcholový sport. Víte, co tam je za stres? Olympiáda, jo, ne. To krásně vidíte. Jak jsme se bavili o těch emocích, tak já jsem si právě říkal, že to přece souvisí s rizikem. Sejít se v mém období dospívání, sejít se s imaginární Blaženkou a říct jí, Blaženko, já jsem zjistil, že nám to spolu nepůjde. A nebo sebrat odvahu a říct jí, nechtěla by se mnou jít do kina, no nechtěla. No, tak nechtěla. No. A toto ale k tomu patří, protože pak nějaká jiná řekla, je, to by bylo hezký, pojďme. A ten zážitek je obrovský. A to není rozesílání SMS-ek, to nejsou mnohoznačné komentáře pod facebookovým postem, to je, že já jdu do rizika. A jako chlapi jsme nastavení, takže ty rizika prostě musíme nějak akceptovat a hodně kdy dostaneme na budku a někdy zase vítězíme my. A musíme se naučit pracovat s obém nějakým způsobem. Teď mě napadá, co řeknete, jak pomáháte, když velké finále, penalta, chlap, kterýmu všichni věří v tom týmu a on to zahodí. Co mu řeknete, aby se prostě neoběsil, aby si neřekl, už toho musím nechat, jsem mizerný fotbalista, bez ohledu na to, co dokázal předtím. Jasně, já si myslím, že když už ten jednak ten chlap se dostane do takovéhle situace, takže už s tím určitým způsobem pracovat umí. Ale ty koučovatelské techniky, které já se snažím v tom jedinci jaksi provokovat a inspirovat, aby se tím já vytvářím takzvaný self-coaching. Já s těma lidma, vy jste se ptal, kolik mám sportovců, takže již mám 12, já s nima na těch zápasech nejsem, já je nekoučuji. Vy učíte, jak mají vést ten dialog sami se sebou. Tak, to je forma vnitřního dialogu, kde vlastně si uvědomíte, že máte dva základní typy myšlenek v té krizové situaci. Jedna je ta, že my ty myšlenky chceme. My si teď racionálně tady povídáme o něčem a vytváříme v sobě nějaký vír myšlenek, který chceme. Ty nám neubližují, ani v tom sportu. Nám ubližují myšlenky, které paradoxně nechceme. A otázka zní, čí jsou, když je nechci. A najednou zjistíte, že máte myšlenky, které, říká se jim psychoentropický, které nás vlastně jakoby stahují dolů, ať už získá sebevědomí, motivace, koncentrace, pozornost. A to jsou myšlenky, kdy vlastně vy si uvědomíte, že je nechcete a že váš rozum to ví, že je nechcete, ale oni stejně chodí. Olympionik v Londýně mi usíná před závodem a on ví, že má spát, on ví racionálně, že má energie, potřebuje zítra a tak dále. No jo, jenže mu chodí myšlenky, co když to zítra zkazíš, vystartuješ pozdě z bloku, přijdeš o sponzory, už se na olympiádu nikdy nepodíváš. A to jsou myšlenky, které nechceme. A teď otázka zní, a takhle s tím sportovcem pomaloučku pokračujete v tom, kdo to je. Jste to vy, seš to ty, nebo to nejseš ty? Kdo to je ty myšlenky obav, strachu a tak dále? No a podle toho já vytvářím s tím jedincem inspirativně v sobě určitý dvojče, chcete-li. To znamená, mnoho sportovců si je pojmenujou a s ním vstupují do dialogu.
už před zápasem, před tréninkem a učí se s ním pracovat. Takže vy se učíte pracovat s těmahle myšlenkama psychoentropickýma, které vás přepadají v těch krizových situacích a okamžicích. Všimněte si, že i kdo se o to nezajímá, tak vlastně ve své podstatě, když už jste někde na hraně určitý krizový situace, ať už v biznisu, v rodině, v osobně, takže najednou opravdu si začínáte povídat sám se sebou. To jsem teda pohnojil, to jsem tomu dal, to jsem neměl dělat a tak dále. Jenom já tam učím to, že vlastně by určitou ze začátku jakoby schizofrenní pozici, protože já potřebuju se s těma dle myšlenkama zkamarádit. Já je nechci zatlačit do podvědomí. Proto vlastně tyto myšlenky mají jednoho nositele. Dejme tomu, že mám atletku, která má v sobě ksenu. A s tou ksenou vstupuje do dialogu. A ten dialog má svý pravidla, parametry, a na to nemáme tolik prostoru, jakým způsobem vlastně vy učíte toho člověka s ním pracovat. Abych nebyl alibista, tak jeden z těch věcí je, ona si ji vyvolává, i když nepřijde. To znamená, ona jí děkuje po výkonu. Kseno, dneska to bylo dobrý, dala jsi mi pokoj ve sprše. Dneska to bylo v té 20. minutě, tam jsi mě trošku jako začala něčím, ale zvládli jsme to, viď? Koukli jsme se, udělali jsme cvičení na vizualizaci, to jsme přehodili a tak dále. Využívám v tom dialogu další parametr, nejenom, že naše mysl, máme myšlenky, které nechceme, ale všimněte si, že naše mysl nemůže myslet na dvě věci najednou. To znamená, už tohle pro mě byla štěrbinka, kdy jsem si řekl, sakra, na tohle jde přece krásně něco vytvořit. A přemýšlel jsem o tom, že máte třeba starosti, rozejde se člověk s holkou, nebo má opravdu velký problémy, nebo přišel o hodně peněz. A teď ty myšlenky se jich nemůže zbavit. Samozřejmě logicky říká, už na ní nemyslí a tak dále. Ale ono to nejde takhle jednoduše. Proto ta psychoterapie v určitých věcech v tomhle tom se musí vlastně potřebujete čas. A ono to pak jako jde. Ale já v tom zápase mám 20 vteřin. Já nemůžu jako říct Káje Plíškový, že si dala teď debla, o nic nejde. Že jo? To jako nefunguje. Proto ten vrcholový sport z hlediska toho manažování self-coachingu je jiný. No a tam si uvědomíte, že vlastně nemůže myslet na dvě věci najednou. A uvědomil jsem si, že když mám plnou hlavu starostí obav a najednou vemu knížku a ta knížka mě pohltí, že najednou ty starosti obavy jsou jakoby na vedlejší koleji, já ji zavřu a oni se vrátí samozřejmě. Ale na ty dvě hodiny, hodinu, půl hodiny, já je neměl. A řekl jsem si, tohle přesně potřebuju s těma sportovcema. Je mi jasný, že já v tom okamžiku to nevyřeším, ale já na to nemám čas. Já je potřebuju jenom jaksi dát na vedlejší kolej. A to na vedlejší kolej, to je zase ta technika jiná, která vede zase přes tu formu vnitřního dialogu, kdy vy vlastně předložíte, my tomu říkáme pracovně banány. Protože ta naše ksena, neboli ten náš dvojník, je takový, který reaguje na věci a skáče na to jako na banánky. Všimněte si, pojede kolem hezký auto, my si budeme povídat, vy budete, což asi nevím, budete člověk, který má rád auta nebo veterány a najednou vaše mysl, protože jede kolem to hezký auto, tak jako na banán skočí na 5 vteřin na to auto a vy možná mě 5 vteřin nebudete vnímat, respektive rozhodne se vaše dvojče. Co z toho si vyberu? Tak. Jaro, dámy odloží dlouhé zimní kabáty a všichni chlapi koukáme kolem sebe a máme problém se souvislou řečí. Jo. A jsme u toho Platona, který říká v tom okamžiku ten pudovej kůň nás ovlád a ten rozum je na těch pár vteřin. No a já vlastně jsem si uvědomil, že tady na tom se dá taky vytvářet určitá technika. Pak jsem si uvědomil od Viktora Frankla techniku z logoterapie, takzvanou dereflexi. Jo. Všimněte si, že když vás něco bolí, dejme tomu rameno, a začne vás bolet extrémně zub, tak to rameno necítíte. To znamená, i když mám psychologickou nějakou obavu a já vlastně dám tomu jedinci obavu vyššího smyslu, tak tahle obava se stává daleko menší. Takže další technika, kterou jsem si vytvořil. Dá se nějak poradit takhle na dálku úplně něco jednoduchého? Jak jsme se bavili o tom strachu vstoupit do toho sociálního kontaktu, který nese ta rizika, nějakou jednoduchou triviální pomůcku, jak si dodat odvahu před tím sociálním riskem? Já si myslím, uvědomit si vždycky ty důsledky toho, že vlastně mi jde o ego, že mi nejde o žádný strach z hlediska života a smrti. Je to o ego. A teď je otázka, jak s tím egem umí ten člověk pracovat. Proto si myslím, že a provokuju, mám teď přednášky pro na ministerstvu školství pro inspektory, já si myslím, že bychom to měli začít učit.
To je, mně se to hrozně líbí. Já se omlouvám, že se usmívám, ale vy jste mi to už připomenul situaci. Já jsem měl takový dramatičtější období ve svém životě, kdy jsem si řekl, tak nic, pustím se opravdu, abych zjistil, co teda jsem fakt zač. Mm-hmm. A dokonce jsem podstoupil holotropní dýchání. Byl to velmi zajímavý a krásný zážitek. Mm-hmm. Ale pamatuju si, že já tehdy aktivní moderátor v televizi jsem byl a já jsem se strašně dlouho hrozně zechtal v tom stavu toho dýchání, protože já jsem si uvědomil, že největší riziko, které mě může potkat, je, že řeknu blbej vtip. To je nic jiného. Že řeknu blbost, které se nikdo nezasměje, nebo si maximálně řeknu, tak horký je teda kreten. A mě najednou došlo, jak to je nádherně banální a nesmírně mě to uvolnilo. Teda, jako myslím na roky do budoucna, že fakt můžu si dovolit říct to, co si myslím, nejhorším to bude blbý. No tak jo, tak si řeknu, že jsem vůl, no tak jako řekněte si to třeba sem a já s tím žiju, tak takhle to je. Představil jste si, dokážete si představit tu nejhorší možnou variantu a vlastně zjistíte, že to tak špatný není. Takže no. Jako, ano. Ale to je to, jak se držíme toho ega a bojíme se, že vlastně to nemůžu připustit, tak jako lidé se bojí stárnutí, paní, která prostě se ráno probudí v určitém věku, tak se bojí podívat do zrcadla, tak mi říkala, že má problém, že si rozsvítí v předsíni a v koupelně je šero a ona opravdu až takhle jako je neautentická a bojí se, jo, protože už má za sebou x plastik, ale ono stejně jí to dohnalo. Že jo, a tak autenticita, to je velmi důležité slovo, které jste řekl, žít autenticky, být autenticky. Vůči sobě. A to je, tam to začíná všechno. Jak můžu fungovat v interakci s okolním světem, jestliže sám sobě tvrdím něco jiného o sobě, i když vždycky ve skrytu vím, že to je jinak. Už prostě... Já mám rád polární výpravy a mám na nich rád to třeba, že na severním pólu je, tam není žádná žiry, žádná kontrola, jenom ten polárník sám ví, jestli se nějak nenechal poponést, pomoct. Každý jenom sám sobě a vím o některých výpravách, kde ti lidi to strašným způsobem prostě zašvindlovali a říkám si, oni s tím musí chudáci celý život žít. Oni to, to nejde zhodit. To by museli se někde přihlásit a říct, prosím vás, já jsem tenkrát udělal tu výpravu, ale vám všem chtěl říct, že jsem vám kecal. A já si myslím hlavně, že by mu to i veřejnost odpustila, ale že on to zase sám sobě nedovolí. Víte, k čemu já chci dojít? Já chci dojít k potřebě pochvaly. To je, my se bavíme o egu, který je vyplašený v dnešní době, si ho strašně hýčkáme, ale přitom pochvalu potřebujeme nějakým způsobem. A teď asi, a teď tam už míří ta moje otázka, asi je nějaká pochvala, která jenom živí to ego a tady k ničemu, ale asi je nějaká pochvala, která nám opravdu dává nějakou energii, ze které pak žijeme právě. Já si myslím, že to je hezký téma, dokonce se jako pedagogové dohadují, jak chválit děti a nechválit a že se mají přechvalovat, protože zvyšují sebevědomí toho dítěte a tak dále, tak s tímhle absolutně teda nesouhlasím. Ale hezká otázka, já si myslím, že je pochvala, ale za co? To je vždycky hrozně podstatný. Takže pokud máme činnost, my jsme řekli, že máme teda nějakou činnost jako takovou a pak máme cíl té činnosti. Pokud chválím za cíle té činnosti, myslím si, že tam bych to nepřáněl. Pokud chválím za úsilí vložený do procesu, tak tam jako vnímám, že tam ta pochvala jako neškodí. Ale pokud chválím to dítě nebo vůbec člověka jenom za ty cílové položky, tak samozřejmě to vede, odpuste mi ten výraz, tak takovému cílovému fetismu. Jo, já ty pochvaly chci, tak ten cíl musím nějak splnit. A když ho musím splnit a jsem na to trošku jako závislý, tak ho splním za každou cenu. To znamená, já tu cestu jsem ochotný i pošpinit. To znamená nefér jednání, neetický jednání. A najednou si uvědomíte, že kolik lidí vlastně je na svých pozicích a mají s ní radost, ty pozice, přesto, že si neumějí autenticky přiznat, že pošpinili tu cestu. Oni podrazili kamaráda, oni vyhráli konkurenční jednání nějakou korupcí, oni vyhráli hokejový zápas, že podplatili rozhodčího a oni stejně mají radost z toho cíle. To je ta zhýralost, která tu je, že oni se často ani nestydí za to. Oni to prostě berou, kolik rodičů snaží podplatit uči, aby se dostal na vysokou školu. A ten táta jde z toho jednání a on má pak radost, že tam tu holku dostal. Oni jdou ještě na večeři. Mm-hmm. A to je přece, jo, to je to, že si uvědomíte, že vlastně oni nemají silnou emoci k té cestě. Protože jestli mě baví hra, dejme to, já jsem ze sportu, jestli mě baví hra jako taková, mě baví ten tenis, hokej, tak přece mě nemůže uspokojit, když mi někdo řekne, hele, to je jedno, jak to prostě je to vyhraný, já jsem koupil rozhodčího.
Já na něj budu koukat, ale mě baví ta hra, autenticita té hry, autenticita toho procesu. Mě baví autenticita radosti dát gól. Víš, co to je 5 vteřin před koncem zápasu, rozhodnout utkání, no to je pocit, který prostě nemůžeš pochopit. A teď si vím, že já dopředu vím, že to bude 3-2. Uh-huh. On mi tohle vzal. Takže kdo na to může jít? Jenom ten, kdo má silnou emoci k vítězství. A jestliže ta emoce k vítězství je silnější než ta emoce k té cestě neboli k té činnosti, potom dochází bohužel k těmhle neetickým věcem. A dokonce i k energetické, jak jsme se bavili. Protože on má silnou emoci k vítězství, ale ne k té cestě. A ta cesta ho vyčerpává. Proto on po 10 letech, přestože vyhrává, je unavený. Proto nesouhlasím s tím syndromem vyhoření, pokud mám k činnosti, tak si myslím, že ho ani mít nemůžu. Pokud mi přejde k cíli, tak pak ho mít můžu. Proto hovořím o té rovnováze, harmonii, emoční vazbu k činnosti a emoční vazba k cíli. Pane na pade. A když bude trošku spirituální, snad to neurazí, já si myslím, že to je vlastně, už nám to Bhagavad Gita říká 7 000 let nebo 10 000 ústně, on je to yin a yang. Hlídej si rovnováhu mezi emoční investicí do procesu, ženský princip, a racionální investicí do mužský princip. A když půjdeme do současnosti, je to teorie a praxe. Teorie praxe musí je v rovnováze. Teorie sama o sobě je neplodná. Praxe je slepá. A zase vidíte tu harmonii. A jsme u Junga, který říkal přece nejsilnější energie ve dvou protikladech, které jsou v rovnováze, kdy vzniká to pnutí, který je... Jo, To je něco úžasného, proto vlastně je důležité si uvědomit, balancovat na té rovnováze těchto dvou. Schopenhauer, který byl teda velmi negativní psycholog, respektive jako je až deprimující, vyvolával, tak říká sám člověk, že je buď v nudě nebo v nouzi. Vy jste v jednu chvíli zmínil, že vidíte světlo na konci tunelu. A já si říkám, v mnoha, velmi souzním s tím, co říkáte, ale říkám si, že jestli z toho fakt nejde spíš smutek vůči dnešní době. Mluvte o tom světle na konci tunelu, prosím. Já bych nechtěl, jak se patlám samozřejmě v těch negacích, protože chci ty lidi přesvědčovat v tom, že prostě nás takhle dál to nejde. Jako tohle nemůže skončit dobře. Například to firmy chtějí růst na planetě, která neroste. Že jo? Kam bude etika? Jak se šoupe etika? Před x lety statkář řekl něco v hospodě a i kdyby měl prodat tu poslední krávu, tak to splnil, protože slovo statkáře je slovo statkáře. V současnosti něco řeknete, máš to napsaný, nemáš to napsaný, já už si to nepamatuju. No, někam se morálka, já si etika. To pamatuju jinak, pane jinak, kolego, no, to je strašné. Takže si uvědomíte, že tohle někam jde, jakože asi tudy ne. No a já učím na Newton College nebo na univerzitách, tak si vlastně jako tu novou generaci, to tam vidím trošičku jako změnu. Já vnímám, že tato generace procent, berte to procentuálně, co jde, co se řídí do toho pracovního procesu, tak já se vždycky ptám na poslední semináři, co chtějí od života, co chtějí od pracovního a tak dále. A najednou už tam není na těch prvních 3-4 pozicích, už tam nebývá vydělat co nejvíce peněz, už tam nebývá jako takový ty hodnoty, které my jsme prosazovali po té revoluci, kdy se nám to všechno otevřelo. Najednou ty děti nebo ty studenti už jakoby žijou v tak velkém blahobytu, respektive v takové míře, že oni ani netouží už po těch dovolených v těch Marriottech a v těch známých skleněných pekle. Oni si vemou ten baťůžek, objedou ten svět, dokonce mají i z toho srandu, že na těch internetech si najdou ty nejlevnější a pak si soutěží, že objeli svět za x desítek, stovek, tisíc. Takže jakoby něco cítím jiného. No a abych to shrnul, tak se mi začalo projevovat, že ty lidé mi začali říkat, my chceme hlavně práci, která má smysl. Jo? To se mi líbí. A najednou vidíte, že tamhle kluk český na Borneu skupuje pralesy, aby je nemohli vykácet. Najednou vidíte v Etiopii kluka, který bojuje, nebo Keni, za slony. A to jsou ty světýlka, ty světlonoši, kteří v tomhle tom do plasty. Kdo přišel s tím bojem proti plastům, tak vnímáte. A já sám na svých dětech vidím, a to já jsem v tomhle flink, se přiznám, jako který mě kritizují. A říkají, tati, ty si neodtrh ten papír z toho plastu. A mám, počkej, to musí mít ty papír. No, tak jako třídit je třídit, tak co tady, jo? To znamená, najednou vidím, že ten tlak, jako si, že těm lidem to začíná vadit. A vadí jim i neetičnost. To je další bod. Chtějí dělat ve firmě, která je etická. To jsou přece krásné věci. Já si říkám, sakra, takže by opravdu někdo ze zhora zasáhl a začíná to povotáčet, protože tyto děti vyrůstají v podmínkách, kde to právě není. Mm-hmm.
A oni to mají. Takže v tomhle já vidím trošičku takový, jako že už toho bylo dost a že určitý věci se samo nějakým mechanismem, který Bůh ví, kdo řídí, kdo vidí a něco nás třeba přesahuje a jakoby vnímám na ty mladé generaci čím dál víc procentuálně, že jim jde o tohle, že už toho blahobytu relativně, že už jsou na nějaký úrovni, kdy jestli mají Škodovku nebo Mercedesa najednou těmhle lidem, jak já mám prakticky auto. Mm-hmm. Za mý generace to bylo samozřejmě, kdo si přivez bojetýho Mercedesa, tak byl někdo. Že jo. Takže v tomhle tom vnímám, že jako tu digitalizaci taky vidíte, že ty mladí najednou, je tady celá řada lidí, co ruší ty Facebooky, Instagramy, my jsme to ani se, já teda to nemám, ale někteří moji vrstevníci se to ani nestačili naučit a ono už se to ruší, že jo, takže u někoho. Mm-hmm. Takže jenom chci říct, že ty světýlka jakoby vnímám v tomhle tom pojetí. Mně přijde, že Marián Jelínek je jako veselý chlap, že to je veselý člověk. A no, vidíte, umíte se smát. Spousta lidí na to zapomíná. A je to teda proto, a teď hrajeme teda hru, toto už je teďka fakt hra, že vás baví vaše cesta a jste šťastný za to, že můžete lidem pomáhat řešit sportovní utkání, najít v sobě tu sílu. Je to proto, že se vám daří výsledky, protože se svými svěřenci dosahujete vítězství a míří to, kam chce. A je to i proto, že vidíte to světlo na konci tunelu a říkáte si, jo, no to všecko má smysl. Já si myslím, že mě táta učil takové věci, jako a jedna z nich těch byla, já mám rád život. Život. A vždycky mi říkal, víš, dokud jsi zdravý, dokud tě nic nebolí, dokud prostě, jak já si ráno vstanu, kouknu do zrcadla, když si čistím ty zuby, řeknu si, už je mi 650, ale furt mi nic nebolí, ty vole, tak jako já budu mít radost dneska. A vlastně on mě učil, že radost je rozhodnutí. Mm. Nečekej na to, že ti někdo bude dělat. Radost je rozhodnutí. Takže proč bych ráno nemohl stát a neříct si, půjde být hezký den, že? A že mám mezi tím 3-5 nepříjemných hovorů, telefonátů, schůzek, seminářů, do kterých se mi... No tak to je ten život. No tak jako... Já si myslím, že tohle je ta věc, kdy člověk jako s určitýma věcma musí víc jako pracovat sám na sobě. No a mě to táta teda učil, takže za tomu jsem hodně vděčnej. No. Takže asi tak, jako miluji život, no. Baví mě život. Já mnohokrát děkuji. Já děkuji vám za pozvání.